Zítra vyvezeme s Filipem výbavky, proto nechce, abych nastal. Filipou názor na toto auto. Bukově vším, přesky, když to jede, ta okruhová verze opravdová, to je vizeční nám třetí světová válka. Porsche vyšlo s tím offroad sportovým autem. Já bych si měl na pláč. Občas jezdí třeba bordelem. Ne do bordelu, myslíš bordelem. Já jako lesní manekín to absolutně oceňuji. Atomový Fenix, král, dívčí toalet. Ano, ano. Promiskuitní expert. A ten... To ti připomíná kombinace fialová a žlutá. Já ti povím, mě to připomíná těba připraveného na akci, že má ten svůj fialový outfit a žlutý kondom vo vredku. Já jsem rád, že to řekl za mě. Máme tady to klasický podnikatelský fialový. No, podnikatelský fialový. Také auto pre Fantomasa. A ty jsi taký Fantomas jinak. Už stačí len ten kondom na hlavu. Ty by si mal být vo fialovom oblečení a přesně jak byl Fantomas, iba že ty by si nebyl zelený, ale žltý. Možná.